Takže přeji všem hezké pozdní odpoledne a chtěl bych nejdříve poděkovat za pozvání tady do toho panelu. A přiznám se, taky bych rád znal odpověď. Docela by to bylo určitě zajímavé, ale já si dovolím nejdřív několik poznámek, co tady bylo řečeno panem profesorem. Německý případ by mohl být docela zajímavou věcí i proto, co by mohla v případě, kdyby sociální demokracie se stala vládní stranou dělat. Proč začínám zrovna tím? Když tady bylo hovořeno o postavení odboru v Německu, tak je nutno si také uvědomit, že je tady v některých věcech docela zásadní rozdíl. Takže příklad. V České republice od 1.1. roku 2014 nebudou zaměstnanci povinně zastoupeni v dozorčích radách akciových společností. A důvod na straně současné vlády je takový, že by to snížilo konkurenceschopnost. Ale v německé části, respektive u německých firem, a teď budu hovořit o těch významných, takže třeba Volkswagen, Siemens a podobné firmy, tam to musí být tak, že v dozorčí radě musí být 50% zástupců zaměstnanců plus ještě dělnický ředitel k tomu. To je ale zásadní rozdíl. To je úplně jiná situace, protože tam se opravdu spolurozhoduje, tam se nediktuje, tam se musí dohodnout a proto je i důvod, proč ještě německé hospodářství je v tom stavu a má takové zastoupení, protože není akceptovatelné, aniž by se dohodli, nějaké obrovské dramatické přesuny s výjimkou třeba stavby nějaké nové firmy nebo koupě nějaké firmy a její převzetí. A pokud je zároveň třeba s ingerencí takovéto firmy do jiné země doprovázeno i jejich chování ze země mateřské, tak to samozřejmě přináší i to, že zaměstnance, tito manažeři, taky berou k tomu rozhodování. Berou vážně jejich názory, váží si toho, že spolupracují a realizují vlastně podobnou politiku jako doma. Jenomže to není pravidlem. Jakmile dojde k tomu, že se některá třeba z německých firm dostane mimo působnost německých zákonů, tak nastává zlom. A zrovna i teď v tomto posledních 14 dnech řešíme případ německé firmy, chovající se, já to řeknu česky, omlouvám se tlumočnicím, jako by je pustili z řetězu. Lidé chtějí založit odborovou organizaci a firma koná to, že jakmile se dozvěděli, že to není 5 lidí, ale už jich je 100, takže by nejradši vyházeli všechny a v prvé řadě ty, kteří to organizují. U jiné firmy zase pro změnu, protože v Německu víme, že u systému podnikových rad je to tak, že podle určitého počtu zaměstnanců dochází k tomu, že firma platí členy podnikové rady od té top úrovně a podle velikosti až po určité počty, tak v Čechách je to tak, že přece nebude přispívat na činnost odborové organizace, protože proč by to taky dělal? A samozřejmě se odvolá s pomocí českých spolupracovníků na to, že to přece nemusí. Takže dochází, a to ještě ta firma mnohdy v České republice koná takovou činnost, že je to de facto práce ve mzdě. Takže veškerý profit, či většina toho profitu odchází zpátky matce. A to různou formou, ať už to prostřednictvím služeb, nebo potom prostřednictvím finálního hospodářského výsledku, dividendy a podobně. A to ještě jsou některé firmy, a třeba i německé, které vlastně z pohledu zákonu německé nejsou. Protože jejich investice přišla z Holandska přes její dceřinou společnost. A tudíž ještě optimalizují dále a dále v tom pokračují. Čímž chci říct, já bych si nedovolil úplně tvrdit, že se chovají německé firmy špatně, je pravdou to, co tady řekl Richard Falber, že zejména přes investice typu Škoda Auto přinesli nový způsob a lepší způsob akceptace spolupráce se svým nejvýznamnějším sociálním partnerem, v tomto případě s odborovou organizací. Ale to nefunguje jako nákaza, mnohdy už to funguje jako výmluva. No jo,
Oni mají moc peněz, oni si to mohou dovolit. Takže to dostává jiný obraz. Druhá poznámka, když tady pan profesor hovořil o získávání členů. IG Metall je naším vlastně partnerským odborovým svazem a je nutno taky říct, že v Německu, alespoň v některých spolkových zemích, funguje to, že je povinně zřizována podniková rada mladých. A navíc ještě je v Německu duální systém přípravy na povolání, neboli ten student se stává zaměstnancem firmy, jakmile vstoupí do toho z našeho úhlu pohledu učebního oboru nebo stane se učněm. A podle informací mých kolegů z IG Metallu dochází k tomu, že první 2 měsíce získají asi 40% nových členů. A to z toho důvodu, že oni například v těch tarifních smlouvách vyjednávají i odměnu tomu učni. A je to v kompetencích té tarifní smlouvy a tudíž samozřejmě jsou úzce zapojeny. A podniková rada v tomto případě těch mladých je do 25 let věku, což si umím velmi dobře představit i v České republice, kdyby něco podobného bylo, protože to charakterizuje určitý zájem té firmy na tom budoucím rozvoji a v České republice se začíná diskutovat a je obsahem dokumentu, který se jmenuje Strategie mezinárodní konkurenceschopnosti, zájem zavést v České republice duální vzdělávání. A už jsme dali jasně najevo, že nebudeme chtít, aby v České republice se to vybralo jenom, to, co se hodí jedné straně, a ne to druhé. Takže třeba i to, že budou dostávat regulérní mzdu, že budou vytvářena pracovní místa pro tyto mladé absolventy, že to nebude tak, jak oni by si přáli, že to bude za veřejné zdroje a potom mu řeknou, už tě nechceme, že se podepíší smlouvy, že se na ně budou vztahovat uzavírané kolektivní smlouvy a tudíž odbory rozšíří působnost i do tohoto segmentu. Protože to samozřejmě potom ta motivace je úplně odlišná. Protože v tom případě i ten mladý člověk naprosto zřetelně bude vědět, že ano, to je výsledek práce i odboru. Takže to nejsou malé rozdíly, to jsou poměrně velké rozdíly. A pokud to ti z vás, kteří jsou členy sociální demokracie, si nějak zaznamenali, tak si myslím, že to může být hodně zajímavé. Takže to je několik poznámek tohoto typu. Další věc je, že i české odbory si nesmí myslet, že když budou aktivní jenom doma, takže něco změní. Někdy mám pocit, že my z důvodu toho, že se nám snižují zdroje nebo snižuje členská základna, tak jedno z prvních aktivit, kterou někdy omezujeme, je aktivita vně České republiky. Myslím si, že to je zásadní chyba. Někdy má velmi pragmatické důvody, jako že neznáme ten jazyk nebo že je to finančně náročné, ale myslím si, že jestli chceme něco ovlivňovat více a mít větší vliv, tak zcela jistě bychom měli být aktivní, a to jak na té evropské, tak na světové úrovni. Já ani nechci teď konkretizovat různé odborové svazy, protože to si myslím, že není předmětem, ale bez toho, aniž bychom se pohybovali v tom prostředí, tak jenom stěží budeme bráni za partnera, protože někdy i z toho evropského měřítka nám může být v celé řadě věcí velmi dobře pomoženo, třeba prostřednictvím evropských rad zaměstnanců. To je velmi vlivná záležitost, která může velmi silně ovlivnit postavení zaměstnanců v těch jednotlivých zemích, kde tyto firmy působí. A tyto nadnárodní společnosti už zdaleka nepůsobí pouze na evropské úrovni, teď mám na mysli ty Evropské rady zaměstnanců, ale už jsou také světové. Například se v České republice ustavovala Světová podniková rada koncernu Volkswagen. Na světové úrovni se uzavírají dohody, které se jmenují světové rámcové dohody, které právě mají za cíl srovnávat některé podmínky v různých zemích a myslím si, že to je velmi dobrá věc, obzvláště když jedním z prvních požadavků je, aby například neexistovala dětská práce v těch místech, kde se působí a tak dále, aby byla svoboda odborového sdružování. Některé firmy, jako například ArcelorMittal, se zabývají oblastí bezpečnostní ochrany zdraví při práci a nastavují celosvětové standardy, což si myslím, že je velice potřebná věc a zaměstnanci u toho každopádně jsou a je to z iniciativy těchto zastoupení zaměstnanců.
Ale abych se dostal zpátky kousek k nám, my si mnohdy máme tu vlastnost, že jsme schopni skritizovat i naši dobrou práci. A dokonce až tak silně, že potom máme pocit, že neděláme dobře vůbec nic. A já bych dovolil si pár příkladů toho, že to není tak špatné, jak by to vypadalo. Já než jsem šel tady, tak jsem si rychle ještě podíval na výsledek Centra pro výzkum veřejného mínění Sociologického ústavu Akademie věd a je tady teď z října informace o tom, jak je to s důvěrou ústavním institucím teď za 10. měsíc. Takže pár údajů a k tomu dám údaj o důvěře k odbory. Takže například prezident České republiky, úřad, má důvěru 50% a postupně se to snižuje a od 10. měsíce minulého roku pokles o 7% bodů, takže o více než 10%. Hodně je to v osobě pana prezidenta, co všechno proved a podobně, nebo naopak neproved. A teď se podívejme na vládu. Vláda v minulém roce ve stejném období 24% důvěry, dnes, tento měsíc 12%. Poslanecká sněmovna Parlamentu České republiky 18% před rokem, nyní 10%. Ti jsou dobří, ti to zvládli opravdu zredukovat o dalších asi 40%. Těší se velké oblibě. Senát, ten má takovou stabilnější pozici, před rokem 23%, nyní 20%. No a teď k tomu dám odbory, ty měli 42% před rokem a nyní mají 43%. Co to znamená? Daleko větší popularita odborů než Senátu, Poslanecké sněmovny a vlády. Už relativně nadostřel prezidentskému úřadu, což si myslím, že to zní moc hezky. Nemáme to zase tak daleko. Ale musím říct, že daleko větší důvěru požívají regionální úřady, jako je obecní zastupitelstvo, starostové, hejtmani, přes 50%. A to je dobře, protože to znamená, že tam existuje nějaká spojitost i s tím, že ví, jaké jsou problémy těch lidí. Ale já bych z toho si dovolil opravdu tvrdit, že odbory mají velkou důvěru. A můžu vám říct, že když o takovýchto číslech hovořím v zahraničí, tak mnozí kolegové závidí, doslova do písmene závidí. Jen připomenu jiný výsledek podobného průzkumu, kde se ptali respondentů, zdali jsou odbory pro Českou republiku důležité a nutné. 71% respondentů odpovědělo, že jsou důležité a nutné a 56% bylo podnikatelů, kteří vyjádřili stejný názor. Takže to znamená, že lidé si v České republice a zaměstnanci uvědomují, že odbory jsou potřebné a důležité pro společnost, což opravdu není v řadě zemí vůbec běžné. Opak je pravdou. Odbory nedůvěryhodné, bez podpory, s velmi nízkou odborovou organizovaností. A také se už odboru ptali se respondentů, jak cítí vliv odboru. Takže prosím poslouchejte, to není špatné, je to z 5. měsíce letošního roku, taktéž Centrum pro výzkum veřejného mínění, jinak jsou to všechno veřejné údaje, takže dá se s nimi pracovat. Takže když hovoří o vlivu odboru, takže na názory lidí, teď to řeknu částečný i s tím velkým, tak je to 69% si myslí, že na názory lidí mají odbory takto velký vliv. Na chování zaměstnavatelů, když spojím velký a částečný, tak je to 62%. Když na rozhodování vlády a parlamentu, tak je to, tady to prohráváme, tak je to dohromady 44% a 56% žádný nebo neví. Což znamená, že my nejsme tak neúspěšní, jak si my mnohdy myslíme. My mnohdy opravdu jsme sami k sobě kritičtější, než je zdrávo. Ono je to nastraněné dobře, pokud to vede k tomu, že budeme nalézat nové způsoby. Ale hodně důležité také je, abychom to, co umíme a dovedeme, se naučili lépe prodávat. To ale už potom je úplně jiná píseň. Protože v tom případě, když si uvědomíme, co dobrého umíme, tak potom je to dobře dát jasně najevo. Ale tady už je problém.
Jednak na té úrovni těch odborových organizací, protože mnohdy tito dobrovolní funkcionáři nebo celý ten aktiv nemá tolik znalostí v oblasti marketingu a podobně. A mnohdy dochází k tomu, že i dobře uzavřená kolektivní smlouva je častěji komunikována se zaměstnanci ze strany zaměstnavatele, než ze strany té odborové organizace. Ale to je velká škoda, i to se musíme naučit. Není to tak dlouho, je to pár týdnů, kdy jsme projednávali informaci o výsledcích kolektivního vyjednávání a na konfederační úrovni a je už naprosto zřejmé, že u firem, teď to budu říkat za ten podnikatelský sektor, je daleko vyšší a v několika tisících korunách průměrný výdělek, než ve firmách, kde nepůsobí odborová organizace. Což znamená, že je to velmi pozitivní, ale opravdu velmi pozitivní. A už je to my jsme počítali teď, není to tak dlouho, když jsme měli v kovoprůmyslu, když jsme si takovýto výsledek počítali, takže vlivem toho, že působí odborová organizace, je zaměstnanec bohatší přibližně o 50 až 60 tisíc korun vážení, díky nárůstu mezd a všem těm podmínkám v ročním vyjádření. To přece není nic malého. To jsou pro Německo takových 2000 euro, dejme tomu. Takže to jsou poměrně o něco více, ale dejme tomu. To ale jsou opravdu velmi významné věci. Ale my se musíme naučit to komunikovat častěji než naše vnitřní problémy. A to je samozřejmě potom už úkolem těch, co jsou na té top úrovni. Ať už to je i má osobní pro působnost v odborovém svazu, ale taky celého toho společenství. A že jsem tady použil tu otázku na počátek, co může sociální demokracie. Já jsem tu otázku dostal od tady Patrika Eichlera, takže já toho teď se pokusím využít. A jestli něco může, tak každopádně, co by mohli udělat, je to, že pokud budou vládnout, tak budou vládnout moudře, že budou nekorupční, že budou vládnout z úcty k lidem a velkou úctou k lidem, z důstojnosti a vážnosti toho úřadu, který znamená spravovat zemi. Možná si říkáte, proč tady říkat ty vlastnosti? No, protože tady nejsou. Když jsem v dubnu po demonstraci někde procházel, tak jsem šel s jedním novinářem a on mi řekl takovou docela zajímavé slovní spojení. A on říkal, no, ono se dříve říkalo, že odbory jsou béčko sociální demokracie. No a říkají, no teď se říká, že je sociální demokracie béčko odboru. No, ať se to klidně říká, ale je to horší výsledek pro sociální demokracii v tomto případě než pro odbory. Ale nebylo to míněno ani nějak pejorativně. Bylo to taková poznámka, možná, že se v těchto kruzích o tom takto mluví. Ale na to, aby odbory takovou pozici mohly mít, anebo si ji udrželi, tak musí být taky schopny si uvědomit, že kde ta naše role je. V poslední době, díky nespokojenosti všeobecně s politickými stranami v České republice, dochází k tomu, že máme častěji situaci, kdy nám lidé volají a říkají, založte politickou stranu. Obávám se, že to by byl poslední krok k absolutní smrti odborů, protože v tom případě by se projevily i vlastnosti, které zatím v odborech řešit nemusíme, jako je touha pomoci, jako je nesoudnost, jako je korupce a podobně. A to si myslím, že lidé už by nenašli rozdíl mezi tím, co si přejí od odboru. A znova budu citovat z průzkumu, co si myslí, že by odbory měly dělat, v jakých záležitostech mají odbory vyvíjet činnost. A to jsou známá fakta. Pracovně právní ochrana zaměstnanců takřka 90%. Výše mezd takřka 80%. Důchody zaměstnanců takřka 80%. Solidarita ve společnosti 73%. To už tady zaznělo od pana profesora a myslím si, že to je téma, které jsme zatím až tak moc nediskutovali a neuvědomujeme si, že společnost by to chtěla žádat. Výše daní, velmi silné politikum a je to z nějakých necelých 60%. A politické dění v zemi 54%. Takže my vlastně z pohledu toho občana částečně nahrazujeme něco a to nejsem si úplně jist, že to je ta role odboru, protože
ta má ten základ spíš v těch pracovních podmínkách. Ale jakmile už jsou to daně, jsou to silná politika, ale neměli bychom se nechat zlákat do situace, že bychom zakládali politickou stranu. To by asi mohlo taky dopadnout podobně jako tím chaosem v Polsku, kde víme, že dneska už solidarita je na tom bohužel hůř, co se akceptace občanů týká, než renovované odbory OPZZ. A myslím si, že by to mohla být docela pro nás zajímavý příklad i pro studium v případě, kdybychom takovou diskuzi chtěli otevřít. Každopádně mám ještě ty poznámky, co by mohla sociální demokracie. Řeknu příklad. Pro mě sociálně demokratický politik by měl každopádně absolutně mít na paměti, že třeba otázka sociálního dialogu by měla být pro ně prioritní. To znamená ty věci dávat najevo, že se věci dohadují se zaměstnavateli i s odbory. Já nikdy nebudu říkat, že jenom s jednou stranou. To by bylo tak krátkozraké a tak nebezpečné. Potom by měli být taky schopni někdy odborům říct, že se zbláznili, že toto požadovat nesmí a nebude jim to splněno. Prostě neskočit na každý špek, který bychom někde připravili. Také si myslím, že i takový detail, že když sociálně demokratický politik, nebo s tímto aspoň pocitem, podle mého soudu by to měl udělat takřka každý politik, když pojede do nějaké firmy nebo úřadu, tak by si měl vždy najít dost času na to, aby se setkal s tím příslušným odborovým předákem či předačkou. Nikdo mu v tom zabránit nemůže, maximálně jeho neochota. A my jsme se bohužel setkávali s tím, že i sociálně demokratičtí ministři, když přišli do firem, tak zapomněli na to, že by mohli toho odboráře třeba tam vzít nebo odborářku a tam s nima mluvit, zeptat se na pracovní podmínky a dát jasně najevo, že jej to zajímá. To zároveň neznamená, že my toužíme jenom potom, že budeme mít právo spolurozhodování ve všem a všude. Jde i o to dát najevo, že to je tak stejně důstojný partner pro jednání jako majitel či ten příslušný manažer. A to si myslím, že nikoho nemůže bolet. Ani pálit a navíc ještě to může skutečně i tu prestiž té společnosti poměrně zvýšit. Samozřejmě taky záleží i na tom, jak my budeme působit na národní úrovni. Protože jestliže lidé něco po nás určitě žádají, a to je taky v tom dokumentu uvedeno, nebo taky to byla součást otázky, co a jaké formy bychom a metody měli použít, tak z 85% je ta forma, jak bychom to měli prosazovat, jednání v tripartitě. Úplně absolutně největší podíl. Absolutně největší. Což znamená, že my bychom měli vždycky váhat při rozhodování, zda se něčeho zúčastníme nebo nezúčastníme, co to je, jaký to má význam a jak to vnímají lidé. Protože i o tom to je, jestliže my vyslechneme ty názory a potom samozřejmě ta komunikace o těch výsledcích, průběhu, závěrech nebo naopak nespokojenosti. Taky je to organizování peticí, ale taky organizování veřejných demonstrací. Dokonce z celých 78%. Potom jsou už menší, jako je organizace stávky odvětví, asi 64% řeklo organizaci generální stávky, ale uvědomme si, že to bylo po demonstraci 21. dubna, po té obrovské demonstraci, což ale znamená, že ve společnosti existuje poměrně silný potenciál i pro ty dramatičtější akce či aktivity odboru. Takže z mého úhlu pohledu si myslím, že postavení odborů ve společnosti není v žádném případě špatné. Druhá věc je, jak si to my jsme schopni uvědomit, jak jsme schopni o tom komunikovat a jak jsme schopni využít té podpory, kterou nám mohou lidé dát. Můžeme se chovat naprosto hloupě, můžeme si to všechno zkazit klidně jedním vystoupením či jedním nějakým nepříjemným aktem, který jsme udělat neměli. A než napravíme takovou chybu, tak nás to může stát hodně energie. Ale nemyslím si, že by odborová organizovanost v České republice byla zásadním způsobem ohrožená. Když si vzpomenu na čísla, které jsme měli na posledním jednání, tak do odborových svazů a do jejich základních organizací za rok 2011 vstoupilo asi 12,5 tisíce nových členů. Bohužel to není čistý zisk, to bohužel není, ale to je ohromné číslo a je to násobek počtu členů minimálně 2 koaličních stran.
Určitě té jedné, to je několika tisícinásobek, to je ta, co má největší podíl ministrů na počtu svých vlastních členů. No a co se týká té druhé, tak tam má snad, pokud si pamatuju, nějakých 5000 členů, takže v tomto případě to převažujeme asi 2,5 násobně. Neboli být členem odboru je daleko více sexy, než být členem politické strany v České republice. Což si myslím, že není špatný výsledek. A určitě to znamená, že u členů nebo potenciálních členů existuje poměrně velký budoucí potenciál, ale musíme zejména na té celostátní úrovni, kde máme největší šanci se dostat i do toho mediálního prostoru a mít ho, tak musíme taky se naučit tu komunikaci vést tak, abychom nikoho neurazili, ale zároveň jsme byli schopni mít i tu pozitivní vizi, což třeba ta vize ČMKOS pro Českou republiku zcela jistě je. Je to dokument naprosto nového typu a myslím si, že touto cestou, když se vydáme, tak můžeme hovořit o tom, že budeme pořád velmi silně akceptováni. Takže omlouvám se, že určitě nejsem typ pana profesora, ale spíš praktik, který jsem se jenom snažil podívat na některá čísla z jiného pohledu a přinést i ten pozitivní pohled na Českou republiku, na odbory, na jejich roli a myslím si, že se nemáme za co stydět a to i díky těm všem, kteří od roku 1990 v odborech pracovali, byli ochotni změnit pohled a rozdíl mezi bývalými odbory a těmi novými, moderními odbory a myslím si, že i ta ztráta té členské základny, která byl spíš návrat do normálních počtů a normální pozice. Já vám pro tuto chvíli děkuji za pozornost. Dobře, nějaká otázka, protože máme ještě chvilku v tom našem harmonogramu toho prvního bloku, tak jedna otázka je, tak jsem s ní. Barták, Vysokoškolský odborový svaz. Já teda bych se chtěl vrátit k poznámce, který se tady dopustil Richard Falber. A ta souvisí s tím, o čem se chci zmínit. Když srovnám společnost, která se snažila vybudovat Evropu z trosek po válce, která se snažila ubránit tu Evropu, aspoň její svobodnější část, proti tomu nebezpečí, který hrozilo ze strany totalitních soustav, tak paradoxně to přinášelo značnou míru sociální stability. Dneska žijeme v situaci, kdy já nevím, jestli já naprosto chápu to, o co tady usiloval Pepa Středula. Já si dokonce myslím, že on je natolik dobrý funkcionář, že kdybychom je uměli klonovat, že by to docela byla cesta ke zlepšení situace. Ale trochu se domnívám, že když si já kladu otázku, já jsem se jako odborovému funkcionaři dostal vlastně až po převratu, kdy vznikly vysokoškolské odbory. A když se podívám těch, řekněme, 15 let zpátky, co stojím v čele toho výboru Vysokoškolského odborového svazu a těch 15 let je vyplněno úpornou snahou vedoucím politickým silám této společnosti vnutit myšlenku, že oblast vzdělávání a vědy je oblast životně důležitá, kterou nestačí deklarovat, ale pro kterou je třeba přinášet ty ekonomické oběti a umět tyto oběti společensky zdůvodnit. Nepodařilo se mi to nikdy a je to problém invariantní na tom, která část politického spektra je právě u moci. Důsledky jsou, nebo příčiny jsou v podstatě úplně pragmatické. Latence ve vzdělávacím systému je tak dlouhá, že přesahuje průměrnou politickou perspektivu běžného politika, který uvažuje v intervalech, které jsou daný periodicitou voleb. A ku podivu se to netýká se to jenom oblasti vzdělávání, týká se to i takových oblastí, jako je zaměstnanost, životní prostředí. Já jsem se zprostředkovaně setkal s problémem, že co bude, když se zamezí překročení určitých těžebních limitů. Teď ponechávám stranou otázku jejich relevance ve vztahu k životnímu prostředí.
a k jiným újmám, které to může působit, ale prostě je to vážný problém. Na severní Moravě je na to navázáno 100 000 pracovních příležitostí. A na dotaz úředníků vlády, speciálně ministerstva průmyslu, co se bude dít, jestli mají nějakou strategii, kterou lze uplatnit ve chvíli, kdy tohle tam přestane fungovat, tak bylo řečeno, o tom tady nediskutujte, protože to bude řešit už jiná vláda. Čili to je jeden z důvodů, proč jsme na jedné straně tak neúspěšní. Na druhé straně ve společnosti se projevují jevy, který já nejsem sociolog, takže se omlouvám za amatérský způsob vyjadřování o těch věcech, ale zúčastnil jsem se několika odborových demonstrací, které jsou úspěšné, pokud jde o měření jejich efektů ve sdělovacích prostředcích, mínění lidí tak, jak figurují v průzkumech veřejného mínění, ale na druhé straně žijeme ve společnosti, kde sebemohutnější demonstrace, a vidíme to v Evropě dneska, v podstatě zůstává bez reálné odezvy ve změně chování toho systému. Je to prostě lhostejný. Pokud nedojde k násilnostem, pokud nejsou kolem mrtví a pokud prostě není narušená základní struktura společenské stability. Proč to je, neumím na to příliš odpovědět. Rovněž tak neumím odpovědět na to, proč mají nejenom odbory, ale i politické strany, a možná, že u těch politických stran je to ještě nebezpečnější, ty jsi o něm mluvil, že totiž nejen, že se lidem se prostě nechce z nějakého důvodu se organizovat, zavázat se. Stačí, když je to problém petic třeba. V momentě, kdy člověk se má podepsat, napsat tam svoji adresu a stát se identifikovatelnou jednotkou, tak se chová zcela jinak, než když se chová na sociálních sítích nebo když probíhá nějaké hlasování na internetu, nebo přijde anonymní tazatel od Společnosti pro výzkum veřejného mínění, tak se klidně vyjádřím svobodně. Ale to chování moje svobodný není, protože prostě ta atmosféra ty společnosti vede z různých důvodů, a bylo by to na jiný večer a jiný čas to diskutovat, vede to k atomizaci společnosti, k izolaci jednotlivců, k narušení sociální soudržnosti společnosti. A to jsou jevy velice nebezpečný, podle mého názoru nesmírně vážný. A jestli teda si klademe otázku, v čem vidím poslání a vlastně důvod své angažovanosti v odborech, poněvadž nejsem profesionálním odborářem, tak je to právě v tom, že mám pocit, že to je struktura, která ještě jakž tak schopná tento nešťastný proces brzdit. A to je možná vedle toho samozřejmě přirozeného budování přijatelných pracovně právních podmínek, které samozřejmě jsou jak historicky, tak fakticky důležitou součástí odborové aktivity, tak je to možná ten donkichotský boj proti tomu, aby ta společnost se sociálně zhroutila, protože ta Asie nám ukazuje, že je možný výrazný ekonomický úspěch bez politických svobod. A to je strašně nebezpečná tendence. A tam je možná problém, hlubší problém, proč Evropa ztrácí konkurenceschopnost, protože se prostě není úplně ochotná zatím ještě vzdát své svobody. Děkuju. Tak díky. Co děláte aktivně pro to, aby se z odborů stalo místo, které podporuje soudržnost společnosti a aktivní diskusní prostor? Kolega říkal, že odbory jsou prostorem, který to brzdí, tak to bychom se mohli pochválit, že to brzdíme, to je dobře. Co děláte aktivně pro to, aby to tak bylo? Chcete to vůbec dělat? Chtějí být odbory místem, které posilují společenskou soudržnost? Já myslím, že z toho, co děláme, už i odpovídáme tou konkrétní prací. Ano, chceme. Navíc v poslední době dochází k tomu, což je novinka vůbec u odborů ve východní Evropě, dochází k prohlubování spolupráce i s občanskými iniciativami, což je opravdu věc, která se jeví jako naprosté novum a je to i pro nás něco, kde se učíme z každodenních kroků. A
Myslím si, že co se té soudržnosti týká, tak i to vyjednávání na té podnikové úrovni je krokem k té soudržnosti, protože tam se velmi tvrdě bojuje o ty podmínky, jaké budou, a jedním z takových věcí, které každý, i ten náš člen chce, a to je mít lepší pracovní, ale zejména životní podmínky, že chce žít lépe. A to znamená, že i to naše kolektivní vyjednávání je jednoznačnou ukázkou toho, že se snažíme udržovat nějakou úroveň té soudržnosti, právě třeba při tom vyjednávání, protože nemůže to být tak, že budeme destruktivní vůči té podnikové úrovni, tam se musíme dohodnout. Máme v tom hodně společného s německou mentalitou a projevuje se to právě i v tom, že není taková četnost těchto střetů, a i říkáme poměrně nahlas, že my budeme obhajovat dobrého zaměstnance před špatným zaměstnavatelem, ale taky dobrého zaměstnavatele před špatným zaměstnancem, čímž dáváme najevo, že se stavíme jednoznačně na tu stranu, která se chová korektně a dobře. Takže to si myslím, že taky přispívá. No ale na té celostátní úrovni to už je situace složitější. Tam už dochází k tomu, že i nám dochází trpělivost, a největší protest, který proběhl v dubnu letošního roku, dal najevo, že opravdu na té straně odboru a iniciativ stojí obrovské množství lidí, a my vlastně jsme se i touto formou pokusili, aktivně zapojili do toho, abychom dali najevo, že ve společnosti to není tak v pořádku, jak se někdy formuluje, a že ta nespokojenost lidí opravdu narostla do dosud největších rozměrů za těch posledních 22 let. Tak díky moc. Teď je na našem programu přestávka na drobné občerstvení, které najdete tady po mé levé ruce v této chvíli. Budeme pokračovat v 18:10, tady příspěvkem pana doktora Novotného, a pak debatou ke všem tématům, která tady odezněla. Takže přestávka nyní.